Čau závisláci, závislačky, vítám vás do dalšího videa z GTA San Andreas a vítám vás u dnešního dílu, kde se jdem stavět za Vuzim, kterýho jsme trošku přesvědčili, trošku se mu vlezem do jeho prdele a uvidíme, zjistíme pár věcí. Jakož je to ten magnát, který tady v tomhle městě žije, tak se snad dostaneme i za šefíkem. We're close, Puckeye. Easy, man. I'm here to see Woozy. Oh, upstairs. Stupid ass motherfucker. Come on, bro. Come on, go. I'm Johnson. I'm here to see Woozy. I work with him. Yes, right this way. You know of the boss's curse? Curse? Nah. He's blind. Blind? But we was just racing cars last week. Yes, I know. He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him? We call him our lucky mole. I keep that in mind. Good. Woozy! Hello, Carl. Hey, what's happening, Woozy? You know, how you doing? Straight to the facts. I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do. Let me reintroduce myself. I am the boss of the Mountain Plowboys. Nice to meet you. Likewise. Why don't you sit down? As Daidailo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without damaging important business. Where I come in at? We shall see. I'm about to drop in on a local Triad that failed to show face at the last Tong meeting. Come with me, and you'll see how we Triads settle things without recourse to unnecessary violence. All right, I'll ride with you. We'll need a ride. Mine's getting some body work done. Alright, don't trip. Potřebujeme káru, moje je v servisu. No tak, Woozy, místo toho, aby si byl slepý víc a ležel na silnicích. Tak nastup do káry a jedem. We shall see what excuses they have to offer. Okay, so what's all this talk of business? Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately. We're not sure why they're gaining any courage now, but I'm nervous about the situation. How do I fit in all of this? You're an outsider. No, tak jdeme na to, ne? This is a place. Come on, it's this way. Chceš mi ukázat, jak se to dělá bez násilí, jo? Where's that loose cop? Hey, what the hell are you doing? Just checking the, you know, shut up, Carl. This way. Hey, what's with all these people? Where they going? Something isn't right here. We should be careful. Follow me. Dobře, drží tu ruku jak nějaký. Tudy mám jít. Boom, stěna. What's wrong? You lost? Need a hand? No. No, I was just, you know, getting the feel of the place. Stick close. Tak, pořádně. Aura tě vede, aura tě vede. We're here. This way. Strange, this gate is usually locked. Stick close. Oh, man. Woozy. What's got you so spooked? Oh, sorry. Didn't see you lying down there. He's dead. They all are. The blood feathers wiped out? Daidailo, forgive me. I was too scared to fight, so I hid. Enough. What happened here? Vietnamese surprised us. Cut us all down. Shit! Here they come again! No, hajzlové!
The triads must have vengeance. That'll be idiot. Na tohle mám speciální zbraně, hoši. Hlava dole. Dobře. Chceš to M-kou? Co? Nebudu se s tím vůbec srát. Vuzi? Jsi v pohodě? Jsi slepej? No to už vím. Now you better shut up. To bylo jednoduchý, Vuzi. Musíš se učit trošku. Jo, schovej se, Vuzi. Kurva, kolik jich tady je? Ty vole. Hoši. Trháte mi koule trošku. Uteče tady víno. Máme další společnost. Na... You drive. I'll send them back to the sewer. Jo, Vuzi, já ti rozumím. Nechci ho zničit, nepřátelé, dobře. Nechám Vuzi ho zničit, nepřátelé, když si to tak přejete. Co když to zruším já? Ano, ještě policajti, ty vole, ano. Jo, po mně jdou lidi, ale půjdou po mně ještě fízlové. Víš co, fízlové, vyležte mi prdel. Zažím se zachraňovat město, tady jdou po nás všichni možný svině, vole, ať mají jakoukoliv barvu, vole, mi to úplně jedno. Ale ještě po mně musí fízlové, neuvěřitelný. Prejít na projev úcty Tongům. To bylo teda úcta, jako, ale prachy dáváš slušný, Vuzi, to ti nemůžu nechat. Jo, koupil jsem si tady baráček, protože jsem věděl, že tady budu takhle furt jezdit, jako totální střelec. Furt dokola, takže jsem si řekl, že dobrý by bylo si to tady sejfit. Abych to nemusel robit tisíckrát, když bych náhodou umřel. A můžem rovnou na další Vuzi misi. Vuzi, už jedu, brášku, slepý, kámoši můj, milý. Pojď sem. Hey, Vuzi, my man, what's going down? Hey, CJ. Let me introduce you to Shuk Fu, Ramfa Li. He heads the Red Gecko Tongue on the West Coast. How you doing? Ah Kong has sent word from Kowloon. A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack on the Blood Feather Triad. There may be some trouble ahead. The Shifu would like a package retrieved. A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand. Oh, I can do that. He is Triad? A mountain boy? No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang boys. Okay. Thanks for your support. Odpět. Tak a teď s vámi budu mluvit takhle. Žeru? Neotravuj? Vole?
Běž pro zásilku na letiště, ty zmrde, a pokračuj dole. Tak. Tak jo. Jedeme na letiště teda. Já jsem pamatuju tu cestu na to letiště, to vím, že to bylo hodně na kokot a daleko. Watch out! Neboj, já umím řídit, já jsem autoškolu, tu tvrdou, těžkou autoškolu jsem tady dělal. No, ale kudy má se sakra mám dostat na to zasraný letiště. Tak ten policajt to tady šuvihnul úplně. Vole, vyseru vás na vás, vole buzeranti. Já tam prostě se naseru a vyjebte mi. No teď je otázka, potřebuju dovnitř? Musíš mít pilotní průkaz. Dovednosti a pilotní školu. To je dobré, no. Jo, počka, tady to dima. Vezmi to auto. Už tam frčím, už to auto beru, už to auto kradu. Počkat. To je tady? Ježiš, jaká šunka. To je jaká šunka? Vím, proč to tady nechali. Pěkně. Je to past. Nevím jako o co se pokoušíte, luci. Ale pro vaši informaci jsem už venku. Cípni. Taky cípni. Nepíchněte mi hlavně gumy, vole, jinak vás rozšmelcu na tři malý. Takže takhle jo. Pitomec! Jak to narval na ten obrubník? Blbec! Bože můj, kluku, šáku, ty bys jim neměl mít ani v chvilku ten říčák. Bože, normálně ty Vietnamci řídějí hůř, jak polovina lidí, co znám. Njong. Tam je ani nestihnou dojet, na to, že mají motorky, tak nic moc. Dobré, tady jsou týpci, to trošku uděláme blafovačku. Oni jeli rovně, to jsou pitomci. Ach bože, tam budu buzi, ještě bez uralíček. Nádherný a nepoškozený. Tam kolik jich tu kurně ještě jako bude. Nic nebude, hehe, blbeček. $6,000. Tak to je na pizzu. To je jasná pizza. Dobrý den. Dal bych si extra. Jo, já potřebuji držet váhu. Takže jedno meníčko, druhý meníčko, třetí meníčko. Ano, prdele, vole. Fuj, vole, máte to teda hrozný. Měl byste začít něco s tím dělat.
Po půlnoci prodáváte taky šety? Třeba káru. Dobrý, policajti to mají prdele, tak se mi to líbí. Do prdele! On se mi to nelíbí teda. Tam byla motorka, proto jsem to otočil, protože nechci se tady honit s motorkama. Hej, to není moc zábavný. A my potřebujeme jet za vozím v tomhle tom dobrém, překrásném autě, které bylo složeno z více součástek naraz. Já vím, že to Z-ko je tam už dlouho, ale prostě si vždycky vyberu misi u někoho, kterýho se mi chce dělat mise, protože si asi i pamatuju. A protože mi přijdou docela dobrý některé ty mise. Hele, jako telefonovat mi klidně můžete. To jako já s tím souhlasím. Ale jedu za vůzím nejdřív. Vůzi, ty šťamáku, co máš pro mě dalšího? Krom toho, že mám pěknou káru. As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun. We were followed here. The Da Nang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination. Hey, what's the big deal? Won't you cruise on out of here? Lead them to a place quiet and cap they flat asses. No offense. None taken. We find you funny. Look, long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple. Amazing. Your success will be rewarded, Mr. Johnson. Ty vole, to je za problém, prostě dáte tam CJ-je. Oni mě budou sledovat. Já je tam všechny rozkopu na kuličku. A je to vyřešený, ne? Já jsem asi sundal policistu, který tady umí řídit a motá se mi tady v cestě, ale co no. Tak co kluci, máme vás někde? Sleduje mě někdo? Nebo bude sledovat někdo mé spoluhráče a kamarády, jestli ano? Tak dopadne fakt špatně. Já to tady frčím. Oh shit. Yeah, sorry. Ne, promiň. Pofažíváš? Doufám, že máš pojistku na to auto, že tě ho vytáhnou z vody. Don't worry. Kurňa. Kámo, kam až já po prdele, ale pojedu. To jsem se měl podívat. Doufám, že to není přes půl mapy. Ty prdele, kamže mám jet? Prosím, ať to není na druhé straně map. Tak to sorry, já odmítám jezdit takovou skurvenou dálku. Leteckou misí, letecky je to přece lepší. On sice lítat neumějí, takže nevím, jak mě najdou. Ale hej, easy prostě. Já nevím. Nevím, co na to říct vlastně, to je úplně easy. Třebu brzdit.
nepotřebuji brzdit. Tak se zvědavě, jak přistanu. Přímo na to auto. Jump shot. Ale takhle, já mám ujet v tom autě. Tak já budu muset to vystrčit se silnice nějak. Woo! To trochu nezvládli, hoši. My se tam rozsekali, to jsou blbečci. Ale mně se nelíbí, že mi střílej do toho auta, který prej nemá mít poškození, nebo co? Jak to mám jako zařídit? Můžete mi to říct? Jako tady je nějaké to docela slušné, to jo. Ale v terénu to auto taky půjde rychle překlopit. Brzy. Haha, ujel jsem jim blbečkům. Jo, tady je to rozbitý auto, který mělo být. Který tady je prostě rozbitý. Nějaká auto nehoda nejspíš. Jezdění po venkově, to jsem prostě já už jsem se tady naučil jezdit. Nikdo neví, nikdo netuší. Po dálnicích, to jsem se najezdil po dálnicích do všech měst. Už jsem tu hru hrál jen tak ještě a... Jsme ve finiši? Jo, ve finiši. Hey. Mr. Johnson, it's Guppy, are you okay? Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mr. Ramfi Lee, get out alright? Yes, Woozy has taken him to safety, thank you. Cool, I'll see you later, man. Je to lečka, zpátky do čínský čtvrti. Totální blbci, 8000. Pro mě, bro. 1-0, Číňani. No. Já teď přemýšlím, to je ještě mapa obří jak svině. Já teď přemýšlím, jo, on tam furt Woozy je. Můžeme si, no asi uděláme že Woozyho a pak začneme řešit ten obchod a ono se pak začne to. A ono se to pak začne rozjíždět to město pořádně. Číňani dostali džebejt. No jo no. Ech, je vidět, tak jsou prostě chytrý. Už tam budem. Barák! Barák! Dobrý, tohle bude bezpečnější.
Kousek jsem, já jsem dělal pěkný kousek. Nabourání do baráku. To jsem si dobrý kus. Se divím, že mi nedošli vypálit barák, vole, po tomhle s tom. Já se nepotřebuju. Dobře, kdo mi volá? Pojď. Catalina, is that you again? Karolina, jsi prase. Jsem prase, prej. Dobře. Nevím, co jí jebe furt. Karolíně furt jebe. Jebe na majáček. Jdem pro další vůzí misi. Tak, vůzí. Mám tě rád, hochu. Zachránil jsem vám prdel. I need something taken care of. What? Hey man, quit trying to distract me. How are you in the water? What you mean? Can I swim? Yeah. Can you swim well? No, I can't. Shit! Man, damn! How you do that? Jak to děláš? V reále bych ho rozjebal. Abych tuhle misi mohl udělat, musím trénovat plavací misi, plavání. Nechce se mi trénovat plavání, do prčic. A proč řekl, že nemí plavat? Kurňa. No, máme 4 minuty do 30. minuty. Takže příští my si začneme u toho obchodu. Dobré, já možná offscreen někdy. No, já tady někdy offscreen si začnu někde plavat, nebo já nevím. No. Uvidíme. Si to uložím tady. No a pro dnešní díl to bude všecko. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že to like, obě a sdílení. No a uvidíme se u dalšího dílu. Děkuji moc za lajky. Ty mi pomůžou. Budu za ně moc rád. Můžete mi napsat i co zlepšit do komentářů. Můžete mi napsat do komentářů, co chcete, abych zahrál po GTA San Andreas. A potom můžem dát nějakou tu anketičku po tom, co rozhraju GTA San Andreas. Jakož teďkom v lednu, co se týče her, tak je to suchý. No ono bude E3, že jo, tam se budou řešit nové hry a tak. Takže to se taky dočkáme, možná si to zastreamujeme, uvidíme. A nebo se na to podívám aspoň nějak ze záznamu, nebo to nějak zkusím postříhat na YouTube, když tam dám, že to není můj materiál. Tak, jo, doufám, že se vám to líbilo. Já jak říkám, v lednu je sucho, v únoru celkem také, uvidíme, co se tam přidá za té hry. Ale zatím je to prostě, jako kdybyste šli vy, naprogramovali hru a hráli jste ji v roce 80. let. No, ale 70. kdy ještě byly rodinný hry. No, doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se u dalšího dílu. Zatím, ahoj.